přátelé, já vás zdravím. Tak tady vidíte, kde jsem dneska. Je to jídelna Apetit a je to na Vinohradské třídě. Myslím, že na Praze 3, kde ta Vinohradská se dělí na různé části. Praha 2, Praha 3, Praha 10. A tohle je dvojitá porce fazolky na smetaně. Já to teďka nebudu ani ochutnávat, protože vím, že to je strašně dobrý. Nedávám si to tady poprvý, jo. Vám jenom takhle ukážu. Normálně ta jedna porce stojí 55, takže tohle stojí za 110. Mám to plný talíř. A nebo si můžete dát třeba fazolky na smetaně k tomu brambory a vajíčko. To je druhá možnost. Potom za 50 korun boršť i se smetanou. A za 25 korun takovýhle krásný zákusek. Teda zákusek, prostě něco sladkýho. Já si myslím, že za 25 korun to je fakt slušná cena. Tohle za 110 taky dobrý. A ten borš za pádu, myslím, že je taky úplně v pohodě. A já to teďka nebudu ochutnávat, protože já ty jídla tady mám vyzkoušený a mě tady prostě chutná, jo? Takže věřte tomu, že všecko, co tady teďka vidíte, tak je dobrý. A celý to stálo 185 korun. Co vám můžu tady ukázat. Takže to je ode mě všechno. Mějte se krásně. Čau.